Díky, že sledujete náš podcast. A my jsme minule mluvili o důchodech s Martinou. Martino, ahoj. Ahoj, Míšo. A slíbili jsme si, že dneska budeme řešit zajištění těch věcí, které se během života můžou stát, protože občas nastanou situace, člověk si na něco šetří, spoří, ale přijde něco, co ti to všechno úplně rozboří. Mm-hmm. A my se dneska budeme o těchto věcech bavit a bavit se hlavně o tom, jak můžeme předcházet tomu, že nám nějaká životní situace takhle výrazně zasáhne do našeho spoření, do našich budoucích plánů. Mm-hmm. Já se potkávám hodně často právě s lidmi, pro který mají pocit, že je to zbytečný, že je to vyhazování peněz. A já vždycky říkám, ano, jsou to vyhozené peníze, pokud se v životě nic nestane. Ale jsou to nejlépe investované peníze, pokud něco fatálního přijde. Mm-hmm. A nikdo nemáme tu křišťálovou kouli, nikdo nevíme. A pak mě mrzí opravdu ty situace, kdy jsem se potkala s klienty, kde jsme si tady to vysvětlovali, oni to odmítli, nestali se dokonce ani třeba klienty. A to bylo hlavně na začátku, kdy jsem to ještě neuměla pořádně komunikovat a pak se tam skutečně něco stalo. Mm-hmm. A stalo se to, že mě to mrzelo hodně, protože to tam bylo i ten zásah právě ten finanční do té rodiny. Mm-hmm. A dejme tomu, ono se v tom životě může stát plno věcí. Jo. Teď asi narážíme rovnou na nějaký téma, když třeba člověk nějak dlouhodobě onemocní a tak dále, takže tam je to nějaká úrazová pojistka, něco takového, o tom ty teď mluvíš, ale pak jsou ještě třeba předtím nějaký situace, že třeba máš velký výdaje a tak dále. Pojďme to vzít úplně od píky, co by vlastně člověk měl dělat proto, aby ho v životě co nejméně věcí překvapilo. Jsem řekla krásně, jsem se bála, že řekneš, aby se mu nic nestalo. Tak jsem nevycházejte z domu. Tak jsem si říkala, kurňa, tak na to odpovím. Nicméně jsi to řekla hezky, no. Dají se preventovat ty věci. Mm-hmm. My jsme se tady bavili o investicích, o spoření a investice je něco, kde já si vytvářím budoucnost, kde si chci něco splnit, své sny. Spoření je na takový to nadále výdaje. Mm-hmm. To znamená, že nečekané výdaje je to spoření. A to může být třeba jaké spoření? Jako formou na spořících účtech. Kde máš ty peníze i hned k dispozici. Kde mám hned k dispozici, protože v životě se vždycky něco nepovede, během měsíce přijdou děti, nebo prostě něco se rozbije. Pračka třeba. Takže potřebuju mít rychle nějakou hotovost, rychle k ruce. A zajištění je vlastně ochrana do budoucnosti. Mm-hmm. Protože pokud já si budu vytvářet to spoření na ty nečekané výdaje, budu si vytvářet vlastně nějaký majetek na to, abych si v budoucnu mohl něco splnit, ať je to třeba svoje vlastní bydlení, rekonstrukce, nový auto, nebo právě třeba tu rentu, o který jsme se tady před chvílí bavili, tak ale pokud já nebudu moc vydělávat peníze a nemám vytvořený pasivní příjem, tak nám to spadne jak domeček z karet. Mm-hmm. A nebude to realizovat. Takže na začátek teda rozdíl teda mezi investováním a spořením je ten, že v případě spoření má člověk peníze hned k dispozici. To znamená, něco se doma stane, já nevím, děti onemocní, tím pádem mamka musí zůstat s dětma doma, má třeba nižší příjmy a tak dále. A pak je to investování, kde ten člověk si může tím šetřit třeba na nějaký dlouhodobější plány, že já nevím, za 5 let si bude chtít třeba, já nevím, něco pořídit, auto a tak dále. Ano, spoření je jenom taková odložená spotřeba. Mm-hmm. Auto si většinou nekoupíš z jednoho platu. No, to je pravda. Rekonstrukci bytu, domu taky neuděláš z jednoho platu. Dovolená většinou se taky vlastně musí spořit na to delší dobu, aby většina lidí mohla jet na tu dovolenou.
Dobře, takže když vlastně člověk se chce dostat k tomu, my vlastně, proč tenhle podcast děláme, je proto, abychom vám vlastně poradili, nebo abychom vás inspirovali k tomu, abyste přemýšleli nad tím, jak si zařídit šťastný život. Vlastně je to tak. Já bych neřekla šťastný, jako štěstí je strašně... To je krásná věc. No, já myslím, že finance nikoho šťastného neudělaly. No takhle, ale určitě líp se brečí v nějakém nadupaném autě, než v autobuse. Já jsem tam i spoustu bohatých lidí v tom nadupaném autě a nemyslím si, že jsou šťastnější než obyčejní lidi. Ale Míšo, tady budu si říkat, tady možná budu proti tobě. Já bych si řekla, že se bavíme o těch financích z toho důvodu, aby lidi věděli o těch možnostech, že můžou s financema úplně jinak zacházet a že ty finance jim dají nějakou volbu a nějakou ochranu. Že můžou na financích s financema vydělávat peníze, můžou si díky tomu třeba dřív něco splnit nebo si skutečně splnit svoje sny, které měli, že můžou s financema, že finance nebo ten finanční trh je může nějakým způsobem ochránit před fakt fatálníma věcma. A lidi to nevědí, protože žijou v domnění jenom, že je to nutné zlo. Dobře, tak když to vezmeme teda od začátku, tak jsme se bavili o tom, že by měl mít člověk naspořeno na nějaký nenadálý události, jakože se v domácnosti něco rozbije a tak dále. Kolik by tak ideálně člověk měl mít našetřeno, aby to měl i hned po ruce? Tak samozřejmě, čím víc, tím líp, jo, ale takový ten základ. Ale mluví se o 4 až 6 násobku tvých výdajů, že by si měla mít. A dá ti tuto volnost, že i když třeba přijdeš o tvoji práci, takže máš ty 4 měsíce přibližně na to, aby si našla v klidu novou práci, která ti přinese ten příjem, který ty chceš. Že nejseš pod tlakem. Může se stát, že budou propouštět, najednou přijdeš o práci a nedaří se najít něco nového. Tak, to je takový to na to nečekaný. Takže asi takhle, no. Většinou je třeba 3měsíční výpovědní lhůta, takže pokud má člověk 4 až 6 násobek, tak tam ještě něco zbyde, aby si to pak mohl došetřit. A když teda přejdeme tohle, dejme tomu, že člověk má naspořeno, tak pak teda se snažíme preventovat nějaké věci, jako jsou dlouhodobé nemoci, jako jsou úrazy a další věci, a k tomu máme třeba úrazové pojištění. Hele, úrazový je dost specifický. Pojďme se spíš bavit o zajištění toho příjmu, což právě řeší dneska vlastně to pojištění. A já, když jsem před těmi 9 lety začínala, tak 99% pojistek, který vlastně u kterých jsem dělala revizi, tak se tam vlastně byly zajištění pouze úrazy. Jenom úrazy. A protože to lidi viděli. To je něco, co vidíš. Pokud má někdo zlomenou nohu, pokud je někdo na vozíčku, pokud někdo měl autohavárii, to vidíš. Nehledě na to televize nás to vlastně podporuje, protože já teda dneska nekoukám na zprávy na televizi tady toho typu vůbec, tak nevím, jestli ještě dneska pořád stále se nejvíc mluví o tom, kde jaký autohavárie byly, takže máme pocit, že je to velká pravděpodobnost, že se nám to stane. Ale statistiky mluví o tom, že je to v průměru 4% všech příčin, proč člověk dneska ztrácí příjem. A u smrti 5%. A zbytek? Zbytek jsou nemoci. Nemoci jako můžou být mozkové příhody, může to být pohybový aparát, rakovina a tak dále. Jo? A to je to nejčastější. A bohužel se to stává stále mladším lidem. Protože asi mluví se o tom, že žijeme překotnou dobu, strašně zrychlenou. To je pravda. Člověk většinou v práci dělá ještě 3 další zaměstnání. Tak. A je toho hodně. No. Přesně a lidi už dneska mají
podstatě problém odpočívat. Ano. A to je téma, když se vrátím k těm důchodům, že vlastně žijeme strašně uspěchanou dobu a přijde ta doba a stále více lidí je vlastně unavených a já si myslím, že přijde ta doba, kdy ty lidi budou chtít přestat vlastně dávat do té práce tolika, že budou chtít začít zvolňovat, ale nebudou si moc dovolit udržet si tu životní úroveň. A to souvisí i se zajištěním. Pokud chceme zvolnit, potřebujeme mít zajištěný ten příjem. Že když se něco bude dít po té zdravotní stránce, že si stále mu udržím svůj životní úroveň. Takže jsou tam trvalé následky, jsou tam invalidity a pokud mám nějaké závazky, jako jsou hypotéky, úvěry a nebo právě i závazky v podobě, že vychovávám děti a je na mě někdo závislej, tak by tam měla být v adekvátní výšce i ta smrt. Tobě už asi pod rukama prošlo hodně pojistek. Stává se ti často, že by tvoji klienti měli třeba úplně nějak špatně nastavenou pojistku? Já se teda jako přiznám, za sebe. V minulosti já jsem si dělala nějakou pojistku ještě v době, když jsem byla student a dlouhou dobu jsem tam měla status studenta a přitom už jsem dávno pracovala, ale prostě člověk to jako neřeší to a říká si jako, no tak není to nutný, tak platím si to měsíčně a tak dále, takže kdyby náhodou, tak jako pojistku mám. Ale většina pojišťoven na to kouká v okamžiku, kdy vlastně ty děláš nějakou práci a já vím, že děláš kaskadérku a kdyby se tam něco stalo, tak je to strašně jako velký jako průšvih. A měla jsi tam studenta, že jo? Nicméně můžou ti krátit a nevyplnějí ti to, co tam vlastně máš té pojišťovně nastavený. Ale objevuje se i, ty pojišťovny dělají i v tomhletom změny a protože se ví, že do těch pojistek se potom nemaká, ty klienti to nehlásí, že změnili vlastně práci, že mají jinou rizikovou skupinu, tak třeba dneska už je pojišťovna, která ti to vyplatí, i když si to změnila ve 100%. To je dobrý, to jsem nevěděla. Ale jako není to standard, je to třeba jako preference jedné pojišťovny, není to tak, že by všechny pojišťovny takhle měly Zatím třeba... vím teda o jedný, většinou ty změny, že jedna pojišťovna něco udělá, změnu a oni se začnou přidávat třeba ty ostatní. Stejnak je to, ty jsi se strašně divila, tady jsi se usmívala, že vlastně dneska pojišťovna kryje sebevraždu. No to jo, protože, promiň, ale mně to pak jako přijde, že to je jako motivační, že jako, ale víš, jak to myslím. Jako. Ale ono to je způsobený s tím, že těch sebevražd je hrozně moc. A ty pojišťovny se samozřejmě kryjou. Takže je tam velmi dlouhá karenční doba, která byla několik let a dneska se zkracuje. Dneska tam je zase jedna pojišťovna, vím, co má nejkratší 1 rok. Jo. A když se podíváme na to, kdyby teda člověk si měl začít řešit nějakou pojistku, tak asi v případě dětí tam se to neřeší, protože pořád vlastně je živí rodiče, ale teda je to pro ty lidi, kteří začnou pracovat, tak by měli začít řešit zajištění příjmu. Jo, u dětí se hodně často potkávám, že rodiče přijdou a chtějí tam mít ty děti pojištění a přitom nemají ani sebe pořádně zajištění. A přijde taková otázka, když ty by si měla doma dítě, který bude závislý na tom, jestli ty přineseš peníze domů nebo ne, tak kdo je ten důležitý, aby tam byl hlavně zajištěný? No samozřejmě ten rodič. Přesně tak. A u dětí potom řešíme to, že kdyby se stalo zase něco vážnějšího a ty by si s tím dítětem musela zůstat doma a měla by si zase omezení možnost toho výdělku. A na to jsou nějaký speciální pojistky, tam speciální položka, dítě je nemocný, já nevím, od týdne a výše. Dobrý, že to zmiňuješ. Po covidu se právě udělali i riziko vlastně ošetřovního, že jsi s tím dítětem dlouhou dobu doma. Aha. Jo, takže to tam bylo dodaný. Takže v rodině, kde nejsou ty rezervy, kde se to nemůže jako brát, tak se to tam vlastně dodává. Nicméně platí to až od nějakého měsíce, není to zase úplně za každých jako podmínek, je to v těch krajních jako situacích, řekněme si to. Ale kdy ta rodina se dostává do problémů, když mi dítě vlastně onemocní něčím vážným.
a kde jsou ještě třeba nějaký další výdaje nadstandardní. Takže jsou to trvalé následky, jsou to invalidity, které třeba s tím dítětem nesou úplně celý život. Nikdo to nechceme, nikdo. Ale té rodině to minimálně může pomoct s nějakou léčbou nebo s nějakým prostě nadstandardem, aby si udrželi. A to, aby s tím dítětem mohly být. Ano, přesně tak. A mimochodem, tyhle ty pojistky fakt stojí minimum u toho dítěte. Jsou většinou u novorozence se dostáváme do nějakých 400, kolem 700, prostě kolem 500-700. To jsou, si myslím, dneska částky, které nejsou nějak zatěžující pro tu rodinu. No, ale na to ten člověk musí mít nastavenou pojistku a musí tam mít tohleto zmíněný. Takže třeba pokud teď máte děti a víte, že jste si nastavovali pojistku někdy v roce 2 a to jste ještě třeba děti neměli, tak je dobrý si to tam aktualizovat. Jo, přesně tak. Takže, a jak často by třeba člověk to měl jako takhle si to pravidelně kontrolovat? To je dobrý, teď jsem ti to chtěla říct a ty jsi na to hnedky navázala, protože jsme tu myšlenku obě dvě otevřeli. Je to, hele, vlastně v okamžiku, kdy se ti změní příjem nebo něco důležitého v tvém životě, tak bychom měli udělat revizi toho, jak to máš dneska nastavený a jestli je to dostačující, kdyby se něco stalo, k tvýmu příjmu. Protože s tvým rostoucím příjmem by se měla samozřejmě upravit i ta pojistka a navýšit tam ty rizika, pokud si ten životní standard chceš udržet. Čím víc ti roste příjem, tím je tam větší propad mezi sociálníma dávkama od státu. Aha. Takže to musíme dorovnávat tohle. Takže se tam dorovnává rozdíl, ano, přesně rozdíl tak. Mezi tím. Akorát tam přichází to, že ty lidi nechtějí zase platit víc a víc u těch pojistek. My to zajištění nepotřebujeme v okamžiku, kdy tam máme dostatečný majetek a příjem, který by nám příjem pasivní, jsem myslela, který by nám zajistil tuhle pojistku. Takže to já vlastně nemusím jako řešit. Ale to jsem řešila víceméně fakt na jedné ruce bych to spočítala, u kolika klientů jsme se shodli na tom, že není potřeba zajištění, protože mají firmu a ta firma, i kdyby tady nebyly nebo by nemohli do ní docházet, tak by pořád generovala vlastně dostatečný příjem, který by tu rodinu vlastně zajistil. Takže si musíme uvědomit, v jakém případě je to potřeba. Já to zajištění ještě přirovnávám takovému krásnému, když poletíš letadlem a nebudeš vědět, jestli to letadlo je bezpečný, nasadíš si padák? Pokud nebudu vědět, jestli je bezpečný 100%. Jasně. A o tom, jestli je tvůj život bezpečný, nebo jestli se může něco stát, taky nevíš, že jo? Okamžitě objednávám 2 padáky. Skvělý. Pokud ty vyskočíš z toho letadla a teprve v tom letu si zjistíš, že ten padák si nechala v letadle, můžeš se do toho letadla vrátit v tom letu, když jsi vyskočila? Takhle, když to budu brát z fyzikálního hlediska, tak možná letadlo je těžší, takže padá jako větší rychlostí, takže možná bych jako mohla ještě nastoupit, ale stejně by to spadlo. Ale nebudeš chtít vlízt do špatného letadla. Okay. Takhle, nechtěla bych nastoupit do padajícího letadla. Jasně, ten padák tě prostě může zbrzdit, může tě zachránit. Jo, a potom je otázka taky ještě ta, že, a to se narážíme na to, když je špatně vlastně postavená ta pojistka, že se potkávám s lidma, kteří si dneska sestavují pojistky sami. Jo. Ale nerozumějí, co tam správně má být. Jo? A nebo přijdou do pojišťovny a nadiktujou, který rizika tam chtějí mít a nenechají si poradit. A nebo jim někdo poradí samozřejmě i špatně. No to je taky další věc. Takže já vlastně říkám, hele, vyskočíš z letadla, ale máš špatně zabalený padák, který se ti vlastně neotevře. Takže tam záleží, kdo ti ho zabaloval. Ale to je hezký příklad. To se mi líbí. Ale teď mi řekni, jsou lidi, kteří si udělají pojistku a řeknou si, hele, tak mě už teď nic nepřekvapí, protože já tu pojistku mám. Ale jako teď mi řekni, jestli se pletu, ale v těch pojistkách nejde asi udělat to, že se pojistíš jako úplně na všechno. Nebo jako jo, ale bude to stát bambelion. Ne, nejde, ano. Hodně často se přetahuju s klientem o cenu. A pokud klient nechce zaplatit vysokou cenu za tohleto, tak samozřejmě škrtáme rizika.
A bohužel se stává, že když se potom něco stane, tak je potom velké rozčarování na straně klienta, že to zrovna neměl ochráněný. Přitom jsme si o tom na začátku bavili. Tam jde spíš o to, že je velmi důležitý se pobavit, jaký rizika můžou nastat, které tě vlastně fatálně ohrozí na nějaký životní úrovni a hlavně dlouhodobě. Ohrozí tě zlomená ruka, nějak jako dlouhodobě, když nebudeš mít trvalý následky. Záleží, jakou děláš práci. Pokud tam tu ruku nepotřebuješ, tak tě to neomezí vůbec. Hezky jsi to řekla, pokud podle toho, co děláš za práci. A taky, jak dlouho můžeš marodit vlastně se zlomenou rukou. Možná je to... 6 týdnů, 8 týdnů. Tak. Takže to je celkem relativně krátká vlastně doba oproti celému životu. Kdežto pokud se onemocníš a budeš se s tím léčit několik let a ty nebudeš moc svoji práci vykonávat, nebo minimálně na 100% vykonávat, tak se dostaneš před komisi, která ti může vlastně přidělit invalidní důchod. Ale tam jsou ty propady, protože invalidní důchod ti nikdy nedorovná to, co si vlastně dneska ty vyděláš. A čím víc si vyděláváš, tím je tam daleko větší sociální propad. To jo, protože pokud se dostaneš na nějaký vysoký příjmy, tak ten invalidní důchod je pro všechny stejný. Ano. A teď ten člověk podle toho, jak žije, podle toho, jaký má příjmy, tak má samozřejmě i nějaký výdaje, které jsou úměrný k tomu. Ano. Jo, protože člověk prostě kolik vydělá, tolik utratí. Nebo jako něco si samozřejmě člověk odkládá na spoření, ale zvyšuje si ten životní standard. A pak z něho nechce ustupovat. Ano. Takže když, já nevím, bydlí v hezkém bytě, jo, který má, já nevím, platí tam nájem 25 000 a najednou prostě nastane tenhle velký propad a on zjistí, že si nemůže dovolit ani ten byt. Ale strašně často to jako s těma klientama rozebírám. Říkám, co byste vlastně dělali v tomhletom případě? A oni mi říkají, no tak asi bych se musel přestěhovat do něčeho levnějšího, nebo bych se přestěhoval k rodičům. A říkám, a fakt byste to takhle chtěli? Fakt by se vám to takhle líbilo, že znova ty rodiče, když už mají konečně tu prostor, znova ten prostor sami pro sebe, věnovat si sami sobě, najednou vás mají znova vlastně doma a musí se o vás starat. No, mi říkají lidi, tak si půjčím. Jak si můžete půjčit? Jak to pak vrátí? Přesně tak. Oni nemají na to, abych to už někdy vlastně vrátili. Nemají z čeho platit vlastně ty půjčky. To je šílené. Jo, anebo jít do něčeho, kde chceš menší bydlení. Ano, jsou to pořád možnosti. Vždycky máme možnosti udělat ústupky, ale chceme ty ústupky dělat? Pokud ne, jsou tady řešení. Takhle, a když už člověk musí udělat ústupek, tak ideálně co nejmenší. Ano, přesně tak. A to se dorovná tím. Takže ty vlastně od těch lidí, když sestavuješ pojistku, tak pro tebe je nejdůležitější, aby si věděla, co dělají. Ano. Jo, já třeba, když, já nevím, moderuju v rádiu, tak dobře, člověk by řekl, že sedím na zadku a mluvím do mikrofonu. Ale taky další věc je, že kromě zaměstnání přece musíš zvažovat i koníčky, protože já třeba jezdím na motorce a tak dále, což jsou rizikovější věci. Takže to tam zohledňuješ a dá se to. A jak na to pohlíží pojišťovny? Když třeba víš, že já jezdím na motorce, tak ta pojišťovna si může říct, ale tak to je rizikový člověk, tohleto. Hele, je to hodně specifický, každá pojišťovna trošku jinak a motorky vlastně dneska, pokud jezdíš po silnici, tak se bere jako silniční dopravní prostředek na silnici a tím pádem je to jako kdyby si jela autem, takže tam se to neřeší. Pokud by si s tou motorkou jezdila mimo silnici, tam už to ta pojišťovna bude hodně třeba řešit. Jo, takže to je docela jako důležitý. No a tvoje koníčky jsou vlastně sporty. A tam záleží, jestli to na jaký úrovni to děláš, jestli se tím živíš, anebo ne. Takže sportovci se třeba, kteří se živí svým sportem, pojišťují úplně jinak, než běžní lidi, kteří si vydělávají jinými zaměstnáními.
Teď mě napadá, ono se dá asi pojistit jako úplně všechno, jo? Slýcháváme to i z médií, že ty celebrity si pojistí, já nevím, třeba modelka má krásné nohy, tak si pojistí nohy. A jsou to individuální pojistky a řeší se to potom fakt jako individuální, není to běžná záležitost takhle. Protože vím, že nějaký klavíristi si třeba nechávali pojistit ruce a tak dále. Třeba já bych si mohla nechat pojistit hlas. Chirurg si nechá taky pojistit vlastně prsty, protože ho to vlastně živí. Jo, a tam jde o to, tam je spousta specifik, jak se to vlastně řeší a musí se to řešit individuálně. Takže ty pojišťovny celkově, když třeba někdo dělá nějakou rizikovější věc, tak nemůže se třeba stát, že by ti pojišťovna řekla, hele, tak tohohle klienta my ti nepojistíme. Jo, může. Může se to stát. A stává se to natolik rizikový, že prostě... Jo, stává se to. Pojišťovna není prostě řešení na všechno. Stává se to docela běžně a stává se to i u běžných lidí, klientů, protože mají dneska zdravotní problémy, které pojišťovny prostě nevezmou a už tě nepřijmou. Takže pokud se chceš pojistit levně a vlastně, aby ti to co nejvíc krylo, tak je potřeba se zajistit včas, to znamená mladý. Takže když jako mladý člověk nastoupíš do pracovního procesu, tak prostě udělat si hned pojistku, aby si měla zajištěný příjmy, protože pak může přijít nějaká nemoc, která už se ti tam zapíše a pak už to ty pojišťovny zohledňují a třeba už ti to nechtějí pojistit. Přesně tak. Přijde, že je to úplně opačně než u aut. Víš, že vlastně, když vlastně člověk si chce udělat pojistku na auto, tak je výhoda, že měl víc aut a tak dále, má víc řidičských zkušeností a tady, čím jsi mladší, máš málo životních zkušeností, tak ti máš levnější pojistku. Ano, protože jsi pro to pojišťovnu méně riziková. Ale jako chci říct, celkově pojištění není úplně řešení na všechno. Není to o tom, že ti to vyřeší všechny problémy, které ty máš. Ale zajištění ti má řešit takový ty fatální věci, které když se stanou, tak ti má udržet tvoji životní úroveň. A bavíme se s klientama o tom, co může nastat a v jakém případě. A je to zvláštní, ale zodpovědnější jsou klienti, kteří třeba něco řešili sami v rodině a vědí, že tam může nastat něco podobného kvůli tomu, že tam jsou nějaký geny a podobně. Jak s tímhle pracuje pojišťovna, když třeba vědí, že v rodině je rakovina a teď zvažují, jestli toho člověka pojistit na tu rakovinu nebo ne, nebo jak, je tam jako takhle nějaká... Ale ptají se na to pojišťovny, jestli rodiče, sourozenci třeba zemřeli před určitým věkem, ale vůbec se to nezohledňuje zatím v těch pojistkách, vlastně nedávají výluky, klienty úplně běžně jako přijímají. Pro mě je nejlepší, když ta pojišťovna si toho klienta třeba prověří. To znamená, že zjišťují třeba i jeho zdravotní stav, že si nechají uposlat výpis, nebo klient si zajde ke smluvnímu lékaři, protože pak máme větší jistotu, že budou vlastně plnit, protože pojišťovna vstupovala vlastně do toho pojištění v době, kdy si ho toho klienta vlastně, nebo klient vstupoval do toho pojištění, kdy si ho ta pojišťovna prověřila po zdravotní stránce. A teď mi řekni ještě jednu věc, když někdo teda řešil nějaký zdravotní problém, nějakou nemoc a pojišťovna už ho na tohle znova nepojistí, ale on ví, že se z toho dostal, OK, je šance, že se do toho může dostat znova, tak a chce se na to zajistit, tak jakou cestu si mu schopná ty poradit, aby byl zajištěný pro tyhle ty případy? Tady to je hodně jako těžký. Pojišťovny samozřejmě si vybírají, koho si vezmou do toho pojištění, ale stává se mi už dneska, že jsou ochotní ty pojišťovny přezkoumat po určitých letech toho klienta, když donese vlastně lékařské zprávy, kde ten stav je už stabilizovaný, je neměnný a ten člověk podle lékařů je vlastně vyléčený. Takže tohle to všechno... Ty jsi mi řekla tolika informací, že za mě mi přijde, že je to úplná alchymie, jo? Že nastavit správně pojistku a tak dále, teď prostě zohlednit lékařský zprávy a tak. No, já bych to shrnula asi takhle. Dokud jste mladí, dokud nic neřešíte, tak si udělejte radši tu pojistku, protože pak, jak jsem si to teď vyslechla, tak už je s tím strašně moc problémů.
nebo ne problémů, ale je tam prostě větší riziko těch překážek, takže je určitě nejlepší zajistit se včas a hlavně určitě mít i nějakou železnou rezervu, jak jsme se o tom bavili na začátku. Prostě mít nějaký peníze i hned, když se něco doma pokazí a pak být zajištěný i na ty nemoci, i na úrazy dlouhodobější, protože pak vás vlastně opravdu překvapí míň věcí a když se něco nedej bože pokazí, tak tam ty propady nejsou tak veliký. A Marti, já moc děkuju za to, že jsi tady dneska se mnou byla a že jsi nám to všechno vysvětlila, protože málo lidí si tohleto uvědomuje. Oni to lidi tuší, že tyhle ty problémy můžou nastat, ale dokud se jim to opravdu neodkryje, tak to mají jako takového toho strašáka ve skříni a tu skříň se bojí otevřít a podívat se na to. Nechtějí hlavně za to platit. To je taky další věc. Nechtějí za to platit a já, když čtu knížky, kde se nějak jako propisuje nějaká historie, ať je to mezi válkama nebo před první světovou válkou, jak ty lidi vlastně žili, kde ty živiteli byli ty otcové a když oni zemřeli, ať je to na chřipku nebo prostě ve válce nebo při své práci, který tehdy bylo daleko těžší a vlastně byla tam daleko větší úmrtnost, tak jaký vliv to mělo neskutečně dopad na celou tu rodinu, kdy ty děti musely přestat chodit do školy, musely začít vydělávat peníze, ta matka většinou musela rozprodat majetek a vlastně se s ním změnil naprosto vlastně ten život. A my si neuvědomujeme, že žijeme dobu, kdy tohle můžeme změnit a kdy tohle můžeme nějakým způsobem sami sobě ochránit a že je to o naší zodpovědnosti. Marti, moc děkuju. A vy, kdybyste chtěli nějak víc řešit svoje zajištění příjmů, určitě se Martině ozvěte, protože Martina dělá pod značkou Partners a mají výbornou aplikaci, kde si můžete zadat ID toho finančního poradce a tak si ho můžete vyhledat. Marti, já se omlouvám, já si to IDčko tvoje nepamatuju. Jestli by si řekla to tvoje číslo. Je to 118 145. 118 145 a můžete se klidně Martině ozvat, protože myslím si, že i třeba konzultace, i kontrola smluv a takovýhle věcí, myslím si, že je to jenom pro dobro věci, abyste věděli, že všechno máte správně nastavený a opravdu to nepodcenit. Takže my moc děkujeme za to, že jste sledovali další díl a budeme se na vás těšit zase příště. Já, Míšo, děkuju.